Takže hezké dopoledne. Vítám vás na webináři Zpráva iPadu při hodině. Mé jméno je Jan Jílek, jsem z firmy Two4U. Naše firma patří mezi dvě firmy v České republice, které mají Apple autorizaci Apple Social Expert Education. Rád bych vám přibližně ve 20 minutách ukázal, jak spravovat iPady při hodině. To znamená, jak může učitel pouštět studentům aplikace, jak vzdáleně se může na ty iPady podívat, jak jim může vzdáleně třeba ty aplikace vypnout. Tady po levé straně je učitelský iPad, tady vpravo mám zobrazený studentský iPad. Tak. Ke správě iPadu při hodině je potřeba aplikace Třída, která lze nainstalovat na iPad, či jestli máte počítač od Apple, tak lze to nainstalovat i na Maca. Aplikace Třída je zdarma, najdete ji v App Store, nebo pokud na škole je vyřešena hromadná správa iPadu, tak je možno najít v Apple School Manageru. Aplikace Třída je jenom pro učitele. To znamená, že studenti tu aplikaci mít vůbec nemusí, stačí ji mít, aby měl jenom učitel. A po té technické stránce je potřeba, aby všechny iPady, to znamená, že jak studentský, tak učitelský, byly na společné Wi-Fi a bylo zapnuté Bluetooth. Proto doporučuji, aby na škole bylo vytvořeno nějaké omezení pro ty iPady, pro ty studentský, aby ty studenti nemohli ty třeba to Bluetooth nebo Wi-Fi vypnout. A co všechno teda ta aplikace Třída na správu při hodině umožňuje? To znamená, vy můžete studentům otvírat aplikace, můžete s nimi sdílet dokument, můžete studentům otvírat určité webové stránky, určitě to znáte, studenti běží na nějakou webovou stránku a než oni zadejte odkaz, tak je 10 minut pryč. Takže vy můžete pustit přímo nějakou webovou stránku, můžete vzdáleně ty iPady uzamknout, můžete jim všem vypnout zvuk, můžete se podívat na obrazovky těch iPadů, to znamená, že nemusíte obcházet ty iPady jednotlivě, ale můžete se na svém iPadu podívat, co tam ty studenti dělají. No a ty iPady můžete ovládat všechny najednou, nebo můžete ovládat iPad jednotlivě, nebo vytvářet skupiny, že jedna skupina bude třeba něco tvořit na iPadu a druhá skupina bude třeba hledat něco na internetu. Tak a tady to všechno bych vám chtěl teďka právě ukázat. Tak, na tomhle učitelském iPadu aplikace Třída vypadá takhle, už tam mám nějaké připravené hodiny a na tom studentském iPadu otevřu aplikaci Třída úplně prázdnou. Takže když vy poprvé aplikaci Třída otevřete, tak to po vás chce jméno učitele, kterou tam zadáte a potom dáte vytvořit hodinu. Já takovouhle hodinu tady vytvořím na tom učitelském iPadu, to znamená, že přijdete na hodinu, nemusíte to samozřejmě, můžete připravit před hodinou, dáte plus, zadáte název hodiny, to doporučuju třeba název třídy, takže já tady dám 24U, název naší firmy a do popisu dám zpráva iPadu. Tady si ještě můžete vybrat nějaký ikonky, barvu, abyste mezi těma třídama měli přehled. Dám hotovo, vytvoří se hodina, kliknu na ní a je potřeba pozvat na tu hodinu studenty. Takže já dám pozvat studenty a studenti na svém iPadu půjdou do aplikace nastavení. A pokud ten student má zapnutý Bluetooth a je na společné Wi-Fi, tak tady pod Bluetooth vyskočí třída a tady vyskočí možnost přidat hodinu tu foriu, kterou jsem tady vytvořil před chvilkou.
A jsou tady dvě možnosti, co tam zadávat. První je moje údaje. Tam doporučuji zadávat tím, nevím, jak to máte vy na škole, ale 90% škol, ty jeden iPad třeba sdílí 5 studentů, ty iPady se sdílí v nějaký třeba mobilní učebně, takže doporučuji ty iPady nějak pojmenovat, dát jim nějaké číslo a vždycky Pepíček si vezme jedničku, Maruška si vezme dvojku a víte, že jakýkoliv student má nějaký určitý číslo. Takže doporučuji tady to číslo také nechávat a ten student jenom před tou hodinou zadá kód, který se vygeneruje tady u učitele. Takže 2363 zadám. Dám přidat na tom studentském iPadu a na tom učitelském se ten student přidá. Já to učitelsky dám přidat a mám takhle vytvořenou hodinu a učitel vidí, že iPad 01 je přihlášen na tu hodinu a je v aplikaci nastavený. Tak a co se teda s tou aplikací třída dá všechno dělat? Tady v té horní části vy ovládáte všechny iPady najednou nebo můžete ovládat takhle iPady jednotlivě. A první, co se ukážeme, že můžete všem studentům otvírat aplikace. To znamená, chceme třeba s dětma psát nějaký test pomocí aplikace Kahoot. To znamená, že já pustím aplikaci Kahoot a na tom studentském vidíte, že studentům se otevřela aplikace Kahoot, ale ty studenti můžou z té aplikace vyskočit. To znamená, že pokud student dá tlačítko domů, tak z té aplikace vyskočí a může si třeba hledat nějaké informace, taháky a tak dále. Proto doporučuji, když dáte otevřít aplikaci, tak doporučuji dát tady vpravo dole otevřít a zamknout aplikaci. A když znova otevřu aplikaci Kahoot, tak ta aplikace se otevře na těch studentských iPadech, ale ten student už z té aplikace nemůže vyskočit. A vy těm studentům musíte dát nějaký povel, to znamená, že tady na tom učitelském dáte odemknout, tak až dáte tady odemknout, a ten student dá tlačítko domů, tak ještě ne, a teďka už by z té aplikace vyskočí. Takže první možnost otvírat všem studentům určitou aplikaci a možnost ji uzamknout. Druhá možnost je navigovat a nejčastěji, co se tady používá, je navigovat do určitý webové stránky. Takže vy v Safari, takže v prohlížeči internetu, si dáte do oblíbených nějakou webovou stránku a já tady třeba vám otevřu na tom studentském iPadu naši webovou stránku, která se zabývá školstvím. Jak vidíte, na tom studentském iPadu se otevřela ta určitá webová stránka. Takže studenti, než by zadali školství.24.cz, tak jim jednoduše tu webovou stránku všem studentům pustíte. Tak. Třetí možnost je skrýt. To znamená, že skrýt rovná, že ty studentský iPady skočí na plochu. Takže když dám skrýt, ten studentský iPad skočí na plochu. Další možnost je uzamknout. To znamená, že všechny iPady se uzamknou. Studenti nemůžou z toho iPadu vůbec vyskočit, dále s ním pracovat. A můžete s těma studentama dělat úplně něco jiného a iPady potom použít třeba později. Takže já dám takhle zase odemknout a studenti potom už můžou zase s tím iPadem pracovat. Další možnost je vypnout zvuk, to je asi jasný. Na všech iPadech se vypnou zvuk. Představte si 20 aplikací, teda 20 iPadů, 20 aplikací puštěných a začne vás bolet hlava. A jednoduše můžete 20 iPadů uzamknout jim zvuk. Další možnost jsou obrazovky.
A když to zmáčknu, tak tady vidíte už náhled, co tam ty studenti dělají. To znamená, že já to studentským iPadu takhle pohnu a jak vidíte, vy vidíte náhled, co tam ty studenti dělají. Vy si můžete i ten konkrétní iPad takhle na něj zmáčknout a máte možnost dát ukázat obrazovku a vidíte teďka ve velkém náhledu, co tam ten student na tom iPadu dělá. Je to třeba, když studenti něco vytvoří, něco nakreslí, udělají nějaký video, nějakou práci vytvoří a chcete těm studentům tu práci ukázat, tak nejrychlejší způsob je, že ten konkrétní iPad na ně také kliknete, dáte ukázat obrazovku a ten váš iPad je připojen bezdrátově na tabuli a vy jako učitel ukážete těm studentům vaši práci, jeho práci, pardon. Takže to byla předposlední možnost, tady ty obrazovky. Když to kliknu zpátky, tak tady vidíte iniciály toho iPadu, když to kliknu, tak tam vidíte náhled, co tam ty studenti dělají. Může se stát, že nějaký student přijde pozdě na hodinu a je potřeba, aby se připojil na tu určitou hodinu, tak se dá tady pozvat. Tady se vygeneruje nový kód a já tady mám další iPad a na tom iPadu zase ten student půjde do nastavení, klikne tak na třídu, přidat hodinu 24U a zadá kód 9693. 9693. Dám přidat. Jak vidíte, na tom učitelském iPadu se ten iPad přidal a když na tom učitelském dám přidat, už na té hodině máte dva iPady. Když teďka dám teda otevřít aplikaci, chci třeba, aby studenti sestříhali nějaký video, tak jim takhle pustím aplikaci iMovie. A jak vidíte, na těch dvou iPadech se to spustilo. Já teda ještě tady ten druhý iPad připojím na obrazovku. Tak. Tady teďka vidíte ten druhý iPad. Já to takhle zmenším. Ten původní iPad dám zase na to. Tady ten vpravo nahoře je iPad 1, tady vpravo dole vidíte ten druhý iPad. Tak a poslední možnost tady nahoře jsou skupiny. To znamená, že můžete vytvořit třeba dvě skupiny, že jedna část iPadu bude vytvářet nějaký dokument a druhá část bude hledat něco na internetu. Takže můžete vytvořit tady skupinu a ji pomenu podle aplikace, co tam pustím. Aplikace Pages, kde třeba iPad 1 bude vytvářet nějaký dokument. A vytvořím druhou skupinu, tam dám Safari, že děti budou hledat nějaké informace o nějakém tématu a to bude dělat iPad 2. Dám hotovo. A tady vidíte skupiny iPadů, takže tady jsou všichni iPady, tady jsou iPady, kde je tam puštěna aplikace iMovie a tady je skupina Pages a tady skupina Safari. To znamená, že já si můžu rozkliknout takhle skupinu Pages a tady vidím iPad 1 a jenom tomuhle iPadu pustím aplikaci Pages. Takže vidíte iPad 1, tady je puštěna aplikace Pages a tomu druhému iPadu zase pustím nějakou webovou stránku, třeba naší společnosti. Takže také můžete vytvářet skupiny, že jedna část iPadu bude dělat tohle a ta druhá část bude dělat úplně něco jiného. Takže vy můžete teda pouštět všechno najednou nebo po skupinách, nebo můžete
rozkliknout určitý iPad a na tom určitém iPadu můžete otevřít aplikaci, navigovat, zamknout, ukázat obrazovku a tak dále. Tak, a teď bych vám chtěl ukázat, jak funguje sdílení dokumentů. To znamená, že studenti vytvoří nějaký dokument, pošlou ho tomu učiteli, učitel se na to podívá, oznámkuje, opraví a zase pošle zpátky. Takže tady ten iPad 1, tady má aplikaci Pages a ten student vytvoří nějaký dokument, tady mám připravený nějaký dokument, nějakou poupraví a dá možnost sdílet. A když vy sdílíte dokumenty mezi Apple produkty, tak tomu slouží funkce AirDrop. A tomu studentu se tady ukáže jméno toho učitele, takže on klikne, že chce nasdílet ten dokument tomu učiteli, nasdílet dokument a učitel tady v aplikaci Classroom, tady vpravo nahoře, se vytvoří záložka sdílení a ten učitel vidí, že iPad 1 mu poslal nějaký dokument, učitel na ten dokument může kliknout, tady se vám otevře, kde je možnost ten dokument otevřít. Já to chci třeba otevřít v aplikaci Pages, nebo vy si můžete ten dokument třeba uložit na Google Disk, na Dropbox, do souboru a pak s těma dokumentama pracovat třeba příští hodinu. Takže já to otevřu v aplikaci Pages, podívám se, co tam ty studenti, co ten student vypracoval a můžete třeba ten dokument oznámkovat, takže já mu dám takhle jedničku a přes tlačítko sdílet mu ten výsledek jako učitel nasdílím zpátky tomu studentovi. Takže zase využiju záložku AirDrop a vy můžete nasdílet dokument všem iPadům nebo zase do určitý skupiny. To znamená, že já tady chci nasdílet tento dokument do skupiny Pages. Na tom studentském iPadu vyskočí takhle, že učitel Jan Jílek posílá dokument, dám přijmout a student si otevře ten dokument a vidí, že dostal za tu práci jedničku. Takže tímto způsobem funguje sdílení dokumentů mezi učitelem a mezi studentem. Tak. Teďka skončí hodina, zazvoní, to znamená, že vy dáte na tom, v té aplikaci třída dáte ukončit hodinu. Tady máte ještě takový zajímavý statistiky, že se můžete podívat, je aplikaci iMovie používal jaký iPad, v jaký časový tady horizontu. Můžete si ještě naposledy možnost stáhnout ty dokumenty, protože když z té aplikace úplně vyskočíme, tak o ty dokumenty, co vám nasdíleli studenti, přijdete. Takže tady ještě máte možnost si ty dokumenty třeba uložit do souboru na Google Drive, Dropbox nebo otevřít v nějaký aplikaci. A ještě tady máte možnost dole se podívat, že iPad 1 používal Pages 3 minuty, iMovie 2 minuty a kdy přesně to používali. Jsou to takové jenom zajímavosti, které třeba nejdou bohužel uložit. Tak, na tom učitelským dám hotovo. A ta hodina vám tady zůstane. To znamená, že přijdete třeba za týden, přijdete, otevřete tu hodinu, rozdáte ty iPady, student si ideálně vezme ten samý, tu jedničku, dvojku a ty studenti se rovnou připojí na tu hodinu a můžete
pokračovat ve výuce. Tak, jsme u konce, rád bych to shrnul, co teda s tou aplikací můžete všechno dělat. Aplikace Třída je zdarma, má ji jenom učitel, vytváříte tu hodinu, studenti se připojí přes ten kód v aplikaci nastavení a můžete teda studentům otvírat aplikace, navigovat na určitou webovou stránku, dát na plochu ty iPady, uzamknout ty iPady, vypnout zvuk, podívat se, co tam ty studenti na těch iPadech dělají. A můžete to dělat jak? Všechny iPady najednou, nebo po skupinách, nebo můžete se dívat a ovládat iPady jednotlivě. Tak za mě je to všechno, děkuji za pozornost a teďka samozřejmě máte možnost si tu aplikaci Třída vyzkoušet, prej máte ve vašich iPadech a můžeme si nějak zavolat, a jestli máte nějaké dotazy, zpětnou vazbu. Tohle je zpráva při hodině, to znamená, že ty iPady musí být na společné Wi-Fi, takže pokud ten student je doma, tak to nefunguje. Tohle je opravdu zpráva při hodině. To je opravdu, že ty všichni studenti budou pracovat v GarageBandu, taky pustí aplikaci, uzamkne a dívá se, jestli studenti dělají to, co mají. A nebo potom vytvoří, něco nakreslí a ty studenti, když něco vytvoří, tak tohle je nejrychlejší způsob, jak ten výtvor nasdílet tomu učiteli.